Dámy a pánové, je to tady hlavní zápas dnešního gala večera. MG Fight Night 11, Masters League 4 je tady. Pojďte všichni! A jdeme na to, dámy a pánové! Ve váze do 70 kg, vypsané na 3,3 minuty, pod pravidly K1, za modrý roh, 28 let, 175 cm, 66,3 kg, polský šampion organizací IFMA a ISKA, profesionální rekord, 6 výher, 3 prohry, reprezentující Black Sheep, Tarnu a Polsko, Mateusz Janík. Za Červený roh, 25 let, 170 cm, 66,3 kg, finalista světového poháru VAKO z roku 2019, mistr České republiky v K1, taktéž z roku 2019. Profesionální rekord, 14 výher, pouze 2 prohry. Reprezentující MG Team, Hradec Králové a Česko, dámy a pánové, Tak jdeme na poslední duel dnešního gala večera. Takže souboj v kádnice, Mateusz Janík, modrý roh, Jakub Krofta z Hradce Králové v rohu červeném a začínáme. A začíná low kickem jak Jakub Krofta, tak Mateusz Janík. Si tam stáhl ten kop a přidal low kick. Další vnitřní low kick od Kuby Krofty. A dobrý uhyb. Krofta si hezky vycuknul Janíka. Svěžný kop z levé nohy, ale líbí se mi opravdu ten pohyb a to nacukávání od Jakuba Krofty. Krásný podmet od Kuby Krofty. Diváci skandují Krofta. Tak uvidíme, k čemu ho vyhecují. Zatím dobré uhyby. A znovu držel vzdálenost. Teď Kuba Krofta zkoušel schovat ten high kick za dlouhou ruku. Kombinace, ta levá noha tam švihla sice do prázdna, ale měla velkou dynamiku. Tvrdý round kick. Práce přední rukou. Vzájemný low kick od obou borců. Tvrdá kombinace od Kuby Krofty. Teď to udělal dobře právě, nebo před chvíli to udělal dobře, že neustoupil, že šel proti tomu útoku. High kick k
Ještě kop z otočky, který sice nebyl úplně přesný, ale vidět, že Jakub Krofta má prostor pro to dělat ty pestré techniky. Je krásný high kick od Janíka. První kolo za námi. K1 na 3x3 minuty. Velká dynamika na obou stranách, ale za mě hodně dominovala ta taktika pohybová od Jakuba Krofty, který si dobře držel vzdálenost, dobře si nacukával. Byl podle mě hodně úspěšný v těch svých technikách. Naprosto souhlasím, uměl si vždycky soupeře krásně vycuknout, povolit si, věděl přesně, kdy tam zpátky zatlačit. Tady byla krásná kombinace, kdy si právě přesně uhnul a v tom to vracel. Tady zase povolení. Tady byl nebezpečný high kick od Janíka. Ale dobře ho vykryl. Tam je vidět právě, že neustále dobře sleduje soupeře, má přehled v tom zápase v těch dýninách. Což je samozřejmě při takto svižných utkání s vysokým tempem velmi důležité. Jdeme na druhé kolo. Teď krásně si obešel soupeře. Pěkný uhyb do strany. Dostal se už hodně blízko, ale jinak dobře zkrátil vzdálenost, tam se pokusil o zvedák. Pěkně přední nohou. Další tvrdé vnitřní loky. Teď tam naběhl na low kick. Teď to bude Kuba Krofta zkoušet zvedat na hlavu. A těsně minula. Tam trefil, pěkně z otočky, škrtnul patou o žebra. Teďka Janík hodně v ústupu. Low kick za low kick, dobrá práva. Pěkná kombinace, ve které ale Polák dal ještě kop jako kontra další údery. Krásný podmet od Kuby Krofty. Minuta přibližně z druhého kola. Tam promáchl do prázdna. Další tvrdá za ní od Kuby Krofty. Naskočený koleno od Janíka. High kick už nevyšel, už byl Jakub moc blízko. Ale jde velmi pestře, velmi takticky, připravuje si dobře ty útoky. A opět diváci hecují Jakuba Kroftu v posledních sekundách druhého kola. Vyzrálý taktický výkon, slušilo by to okořenit nějakým minimálně knockdownem. To bychom chtěli všichni. Hodně bychom to Kubovi přáli. Ale s Janíkem to rozhodně nebude mít jednoduchý.
Je tam naskočená otočka od Kuby Crofty. No, sice minul, ale on to škrtlo o ta žebra. Někdy to může být skoro horší než přímý zásah. Tak jdem na závěrečné kolo nejen tohoto zápasu, ale celého dnešního gala večera. Pěkný uhyb do strany při kopu soupeře. Opět kop z otočky, ještě přední noha v akci. Tvrdá zadní. Přesně tak, střící úder, ještě kop, otočka. Tak to jsou parádní techniky, které teď předváděl Jakub Crofta. Ale Janíka to nějak neotřáslo a stále jde dopředu. Pěkně. Switch kick. Pěkně naskočené koleno. Tak až se divím, že Polák je úplně v pohodě. Aspoň tak vypadá. Proč je těch technik tam na něj teď mířil a trefil ho poměrně hodně. High kick hodně zblízka už. Teď Polák předběhl Jakuba Croftu, který se tam snažil jít kolenem. High kick sice přes ruku, ale dobře trefený. Udržel si vzdálenost přední nohou. Spring backfist nevyšel. Z toho clinch. A znovu. Pěkně teď uhnul a hned vracel údery soupeři. Takže Kuba dokáže hezky povolit vždycky na každou kombinaci. Teď tvrdá zadní. Pěkně, z otočky sice do krytu. Polák ale bojuje dál. Pracuje se vzdáleností. Kdo by mohl zkusit změnit pásmo. Vzít některé ty údery i na spodek, protože Janík hodně zvedá ruce už. Dobrý. No, dobrá trefa, ještě otočka. Polák už je trochu otřesený, ale asi to vydrží, protože se blíží závěr kola, samozřejmě závěr zápasu. Velká odolnost, teď už to nebylo dobře trefené, ještě pokus otočky, ale už tady je závěr. Ale parádní zápas. Nádherný výkon Jakuba Crofty, velmi pestré techniky, velmi taktický výkon. Tady ještě si vychutnejme opakované záběry všeho, co Jakub Crofta v tomto zápase předvedl a bylo toho hodně. Hlavně velká pestrost a velká jistota. A jdeme na vyhlášení. Dámy a pánové! Vítězem hlavního zápasu dnešního večera 3-0 na body se stává Jakub Crofta!
zasloužené vítězství a zasloužené ovace, obrovské ovace tady v hledišti v kongresovém centru v Pardubicích na závěr gala večera. MG Sedu Fight Night 11 Jakubovi a Masters League 4. Předat paní Blanka Kolářová za Českou kooperativu. Dámy a pánové, dostal jsem ze zákulisí informaci, že mohu rovnou vyhlásit tipsport výkon večera, poněvadž výhercem se nestává nikdo jiný a cenu 25 000 korun získává Jakub Krofta! Rovněž výkon večera určitě ve správných rukou, stejně tak šek. Protože Jakub Krofta podal opravdu skvělý výkon, velmi vyzrálý, velmi technický a velmi zajímavý. Tak já jdu tady ke Kuboj. Kámo, moc gratuluju. Skvělý zápas. Já jsem si to užil od nástupovky až po samotný zápas. Podle mě rozebírat tenhle zápas nemá smysl. Prostě kdo to viděl, tak si to užil. Byla to paráda. Spíš se zeptám tebe, chceš někomu něco vzkázat? Nebo něco podobného? Jo, určitě. Chtěl bych poděkovat svým trenérům. Honzovi Maršálkovi, Rendovi Blažovskýmu, Dušanovi Mačlákovi za přípravu, že mě připravujou už prostě několik let. Furt jsme spolu, funguje to, takže jsem za to hrozně rád. Jsem rád, že mám příležitost tady zápasit pravidelně. Maximálně si to užívám, ačkoliv jsem z Hradce, tak tím, že je náš oddíl prostě původně pardubický, potom hradeckou odnož tam vybudoval Renda právě, takže reprezentuju tak jako Hradec i Pardubice, ačkoliv vlastně, že jsou taky jako rivalové, tak já jsem takový hradubický fighter jsem. takže tak, díky lidem, který sem chodíte, je to super, vždycky tady je prostě nejlepší atmosféra ze všech míst, kde zápasím. Takže jsem tady úplně maximálně v klidu, hrozně si to užívám od začátku do konce, co sem přijedu. Díky svým B-fighterům, svýmu oddílu tamhle za podporu. A svoji přítelkyni a ta tady sedí někde, tamhle. Takže díky moc a asi tak. Krásný rozhovor. Kuba Krofta, nejlepší zápas večera.